Dámy a pánové, mé jméno je Šílenec z kanálu Šílené šílenosti.cz a já vás vítám u tohoto videa, speciálního videa. V tomto videu půjde o to, že jsem si objednal nový mikrofon, abych mohl natáčet videa v lepší zvukové kvalitě. Tento mikrofon se jmenuje Trust Elvy, nějaký čísla. Bohužel vám nemůžu ukázat, kde jsem ho koupil kvůli reklamám na YouTube, ale určitě vám to dám do popisku. Toto také nějak vypadá, stálo 499 korun. Jsou tady další fotky. Ano, bude vypadat takto. Já vím, je to docela epický, ale... tak to vypadá hodně luxusně, ne? A také nějak vypadá zepředu. Takže doufám, že to bude o hodně lepší kvalita zvuku, než jaká byla doteď. Tady můžete vidět, kolik stál 499 korun. Vidíte to, ty mikrofon PC. Opravdu vám bohužel nemůžu ukázat, kdy jsem ho koupil, ale určitě vám to dám do popisku. Stejně tak jako tu písničku, která není copyrightovaná, protože je přes NCS, no copyright song. Já doufám, že se vám toto video líbilo, jestli ano, zanechte like, odběr, komentář. Toto video je opravdu speciální, takže doufám, že to bude mít hodně lajků, odběru a komentů. Doufám, že se vám toto video líbilo a zatím čus!